Dobrý den všichni šviháci, dnes si ukážeme, jak skákat s nožmo trošku brilantnější formou než v našem předcházejícím videu. Nejprve správný úchop švihadla. Švihadlo bychom měli držet pevně a palcema se opírat o rukojeť, abychom správně mohli vytvářet malé kroužky zápěstí. Jak by měl vypadat správný skok? Odrážíme se a přistáváme lehce na špičkách. Chodidla držíme u sebe a snažíme se skok vyšperkovat tak, ať skáčeme přibližně 2 cm nad zemí. Kde by měly být ruce? Paže držíme blízko u těla. Ruce jsou v úrovni pasu a jak už jsem zmiňoval u správného úchopu, vytváříme malé kroužky zápěstí. Ptáte se, jak byste měli začít postupovat? Nejprve byste se měli naučit správný skok tím, že budete skákat bez švihadla. Poté si do tohoto skákání představte, že máte v rukou švihadlo, abyste získali koordinaci točení rukou spolu s nohama. Jakmile budete ovládat správný skok, vezměte si švihadlo do jedné ruky a budete švihat vedle těla, abyste získali správné načasování švihu a skoku. Poté už jen všechno spojit dohromady, skákat s nožmo a pilovat vše, co jsem zmínil v úvodu videa. Hodně štěstí!